Martine, jde hledat příčiny dnešní porážky s Kladnem? Tak já si myslím, že asi hlavní důvod budou nevyužitý přesilovky. Dneska jsme jich měli opravdu hodně a využili jsme jenom jednu a to je špatný. Dneska si myslím, že to byl hlavní důvod, proč jsme neuspěli. Od první minut se zdálo, že se nám smůla lepí na paty, bylo tomu tak? Jo, tak padly nám tam takový dva hloupý góly, že se tam odrazil od nohy Kuby Suchánka a druhý vlastně taky se tam nějak odrazil od někoho a spadlo to přímo před brankou čáru, kde to hráč dorazil. Takže byla to taková smula i vlastně naše šance, že co jsme vystřelili, tak golman jako by měl štěstí, ho to trefilo a tam dneska prostě chybělo to štěstičko, no. Mohlo to ovlivnit taky ta přítomnost těch kamer, nebo to, že to šlo o to utkání? Ne, já si myslím, že to vůbec nemělo na to nějaký vliv, to prostě takový zápasy jsou, já si myslím, že jsme dneska nepodali špatný výkon, prostě Kladno si šlo zatím štěstím víc a my prostě musíme jít dál, musíme zapracovat zase, aby jsme do příštího utkání nastoupili s čistou hlavou, tady ten zápas hodili za hlavu a poučili se z něj a začít zase od znova. Vy jste zmínil Honzulka, že byl opravdu golman Kladna tím klíčovým mužem? Myslím si, že po těch dvou golech, který se štěstím vlastně tam padly, tak potom opravdu podal fantastický výkon, kdy ve spoustě situacích Kladno zachránil a určitě byl ten. Vy jste střelil ten jediný gol, těší vás ten gol? Tak samozřejmě každý gol těší, ale jako v tu chvíli to byl gol na 2-1 do šatny takový, takže jsem byl samozřejmě rád, ale každopádně bych ho vyměnil za 3 body, že jo, ale jsem rád jako za něj, no. Ke konci jste hodně diskutovali s rozhodčím, byla tam i situace spojená v obraném pásmu, když vyhodil puk, taky vás to mohlo ovlivnit trošku? Ne, tak já si myslím, že dneska nemůžeme říct na rozhodčí jediný křivý slovo, já si myslím, že nepískali špatně a prostě to byly taky situace, že mohli jsme ještě to utkání trošku zdramatizovat, ale bylo to takový, dalo se o tom polemizovat, no, že zkusili jsme to prostě nějak to, no, jestli by to pár rozhodčí nějak připísknul. No. Tak jo, díky a popřeji hodně štěstí do dalšího utkání. Díky, máš taky.